říkali ty nemocný, máš ten tlak a já nevím co. Včera všechno stálo, tak mě od toho pomohli, podívej se, jak jsou stičivý, všechno mám v pořádku, tak jsou mi také ty floky, nebo jsou nastavení botál. Já ti udělám špagety, to je pro tebe nejlepší. Špagety ne. Spravuj boty, tej říkali Danielové ty boty sprav. Tej prodají to vážně rozbité. Já míchala Marceli na ty boty, tak ty protest přeče. Nebyla ty mám tolik nastrouhatých. Jaký si ty co? Dřeva? No, aby to všechno zaplatil. Rychlej to spraví, že spěchá, když to jde sobotu hned neděluji Je to přemě, jde zpátky na ten vás. Prášku máte i sama. Co se stalo? Ukáž to. Maria, dej na rychlu, já nevím, jestli to ošetřím. Tak to nevypadá. Musíme směřat ten tlak, Ukáž, ježišmarja, nám je stále, to není možné. Ještě raz. Ukáž, já to musím ošetřit. Ty máš nějaké decidenta. Tak, Daniel, to je Co to je to? Co to je? Praktičku a netující, koupila jsem novou plazmu. Klasika. Je to výhodná? Je. To se na to bude týkat, můžu to ještě dělat. Ukáž, co tam dávají. Hradišťa, Pavlicu. To je vše a krásně slovenské tváři. A vystřídali okolo hradišťa, teď podala. Mějte to fakt, že to máme. Ukáž, překruti to, co tady je možná pro tebe. Možná bez tebe, to je ohromné. To je ohromné. A to je ta sůta, kulica by mohla být. A nebo i nějaký bezterný se hodil. No a potom by byl na vrstech. Tak by to nevěděl. Ordinace v růžové zahradě. Není to straška. Maria, nosí klete. Kdo tam jde? To nevíš, Maria, to máme tam bydlejí a kurva jí klepa. To jste tam tak tančila, že jste všechny škrtmali, protančila nebo co? Ani se nechtěj! To špránku, bude právo na 14 dní. Minimálně. Špránku, podívejte, co se ti nové zlatý hlásí. Já vím, že to nemáš rád, ale to je voda na spaní. To tady koupila od těch podpor větnamských, podívej se. Byla jsem tam 100 korun stálý, většina na toto kupuje takovou rózu. Takovou rózu! Baťa je lepší, Baťa je lepší, mám povídat. A to je to škráne. To je klasecí a povídání nějaká svína pěkné, kožené, jak Angelika. Angelika, to je jak Angelika, to je dobré, to je podívej se, co jsem jednou se tančila tam. A vy jste řádila, jak černá ruka se lázná, vy jste horší jak Michala z té Prahy, když jsi Tak je stranec, ale straničku, stranec zpátky a říká, podívej se, co mě to udělala.
Já už omluvím, já tady to dělám, jsem vzala škopále a říkám, že to František spraví. No, Betino, František, podívej se, já jsem se dozvěděla, že ty máš narozeniny. A já jsem si přivezla si vlastní kamarádku, protože je pojištění, Františko. Tak já to moc pěknou. Zeptaj se ho, jestli ti to spraví. Spíš Poláci. Jasně. Hradní tam. Já nevím, jestli to je František, že z minula, nebo co. Františku, prosím tě, klekni si nám tady. Maky se vají šíka. Jenom si klekni. To až doma, já si musím, ať já se to dobře vidím. A tě nepíšu. No, nemáš strach, dej si. Kleknout si záda. Prdeli jsou tvoje léta mladá. Kostra v tobě začala již chrastit, klouky přestaly již mastit. Proto jsme se tady shromáždili a tobě vstup do stáří usnadnili. I nadále se chceme s tebou radovat a na 60 tebe pasovat. Pasujeme tě po tvé hlavě, vymyslela vždycky zdravě, aby pořád čilá byla a na blbosti nemyslíme. Pasujeme též tvoje oči. Ať se žení tobě čelem točí, jinak na tvé oční váčky koupíš díle za 2 tačky. Pasujeme ti tvoje uši, ať vždy všechno dobře slyší, tomu bystré oči dobrý vzduch, zdravé těle, zdravý duch. Pasujeme tě do nosa, podle něho je poznat kosa. Kdo spasují chviličku, by nenosil kapičku. Pasujeme ti také kusu, ať neslintá po ubrusu. Ať jen dobré rady dává podle stařeckého práva. Pasujeme ti tvoje plíce, aby vydrželi mnohem více. Aby vydrželi běh tvůj krátký, na záchod a zase zpátky. Má na to tu františkovskou vodu. Zkušenost nám rovněž velí pasovat tě na prdeli. Nedá klidu tichu sluchu, ta už zamořila vzduchu. Pasujeme též tvé nožky, ať nenosí ortop vložky. Rezervy tě nekroutili, doselesti donosili. Ruce tvé též pasujeme a přitom ti vinšujeme, aby mnohé zdárné dílo pod nimi se nezkazilo. To je konec pasování tvého rozhodnutí z mene stařeckého. Všechno.
Wow.